Václav Michalský, 17 levých bod, kapitola 18. Večer toho dne Miťka Králík utekl z domu, protože se velmi naštval na svoji macechu Guliu. Ta zaujala místo jeho matky před 3 lety. To je velmi dlouhé období v tak krátkém životě. Ale všechno, co se tenkrát stalo, si dost pamatoval velmi jasně. První rok žili s otcem jako staří mládenci. Gulia jen docházela. Ale docházela i tehdy, když byla máma. Obě pracovali jako kopírovačky v lodinici v jedné konstrukční kanceláři. Máma ji vyučila a měla velmi ráda. Gulia byla mladá, veselá, černooká, pěkná. Po maminčině smrti přicházela každý den. Uklízela byt, běhla na trh, kontrolovala Mičkovy úkoly a prala prádlo. Gulia žila daleko od naftařského města, kde měli dům. Bydlela na druhé straně, u moře, v přístavu. Někdy nestíhala poslední autobus a zůstávala na noc. Když se to stalo, otec nechal Mičkovi s Guliou svůj postel a sám se uložil do druhého pokoje na gauč, na němž spal obyčejně syn. Miťka hrozně rád spal s Guliou. Dával si hlavu na její teplé rameno, natahovali si deku až ke krku a ona mu šeptem vyprávěla pohádky. Za skleněnými dveřmi v pokoji, kde spal otec, svítil rudý ohýnek. Z neznámého důvodu hodně kouřil, když u ní Gulia zůstávala. Svatba byla pro Miťku neočekávaná. Jednou v sobotu přišel ze školy a na stole v obývacím pokoji byl bílý ubrus, jablka, bombony a víno. Tak, řekl otec a zčervenal. Čekáme na tebe. Teď už bude vždycky s námi. Gulia se tiše rozplakala. To stačilo, proč brečíš, to bude dobrý, přerušil laskavě otec, když položil svou velikou ruku na její slabé rameno. Pojďte, radši se napijeme. Gulia si utřela černé oči, které se blýskaly slzami, a políbila Miťku na čelo. Otec odšpuntoval lahev šampaňského. Udělal to velmi šikovně. Bez výstřelu. Neslavnostně. Jakoby po krevmu. Poprvé v životě pil Miťka víno. Pil jako dospělý. Chutnalo mu. Opil se a prosil ještě nalít. Otec potřásl rameny a řekl, no ty máš ale splávek. Gulia zčervenala, plakala a smála se, a pořád Miťku líbala a přitiskávala si jeho hlavu na prsa. Víno Miťku brzy umořilo a tak se mu zachtělo spát. Chtěl ležet na posteli, ale otec ho vzal do náruče a odnesl na gauč. Spánek syna tak zmáhal, že neodporoval. Poprvé nespali s Guliou spolu. A od těch dob to tak bylo pořád. Gulia s hlavou položenou na otcovo tvrdé rameno, s tím spala na posteli, a šeptali si pod dekou, přitaženou až pod bradu. Skrz skleněné dveře bylo slyšet, jak se Miťka na gauči převrací. Zamrzelo ho, že ona teď po nocích vypráví pohádky otci a ne jemu. Když se na ní ráno díval, jak chodí po bytě v župánku, který se občas náhodně otevřel, viděl, že už nechodí tak jako dřív. Otec se také změnil. Líbali více než jeho, a také s ním mluvil více než s ním. Právě po jejich svatbě Miťka našel máminu šálu. Jednou se hrabal v gauči, protože hledal nějaké kožené věci, aby si vyřízl potřebnou část praku. A našel pletenou šálu. Dal si ji k tváři a přivonil. Zapomenuté vůně prostupovaly jeho srdce prudkým svíravým proudem bolesti a lásky. Poprvé pocítil zákeřnou sílu nepochopitelně hrozného pojmu navždy. Máma se už nikdy nevrátí. Navždy od něj odešla. Rok a půl po pohřbu se Miťka kvůli mámě rozbrečel. Schoval si šálu na prsou a víc už se s ní nerozloučil. Celou zimu ji nosil na krku a nyní, v létě, ji schovával v krabičce po soupravě parfému Rudá Moskva, kde schraňoval své nejcennější věci. Měl tam známky všech řádů, nůžky, nůž a měděnou nábojnici z dělostřeleckého granátu malého kalibru.
Miťka běhal s chlapci celý den po nemocničním areálu a zpíval pod Adamovým oknem kuplety. Domů se vrátil za soumraku hladový a veselý. Na šňůře ve dvoře viselo prádlo a mezi bílými prostěradly povlaky na polštáře a dekami modrá šála. Bylo to, jako by mu chrstli horkou vodu do tváře. Přiběhl ke šňůře, strhnul šálu a přitlačil si ji na tvář. Vonila mýdlem a větrem. Mítěnko, kde se touláš tak dlouho? Zavolala na něj něžně Gulia. Scházela ze vchodu a držela na boku emailový lavor, aby do něj naskládala suché prádlo. Ty! Zakřičela Miťka, roztahující proti ní šálu. Já, samozřejmě já, byla tak špinavá. Nechápajíc, radostně se usmála Gulia. Vždycky chtěla tolik posloužit svému synovi. Miťka trhl hlavou a celý se naježil. Stál a horečnatě hledal nějaké zničující, strašné slovo, kterým by rozdupal a smetl z povrchu zemského jak Guliu, tak lavor, jež měla v rukou, a celý ten dům i dvůr. Ty pse! Vykřikl zamračený Miťka a vyrazil ven ze dvora. Konec 18. kapitoly.